19.4.2014. Tak, tohle bylo ono. Operace Rozhodná síla 4. Žádný gimpl, ale 5 dní prázdnin. Ptáci venku řvali, slunce už brzo ráno krásně svítilo. No, a já si do Camelbacku míchl vodu z Alpu a mohl vyrazit k kámošovi. Potud jsme jeli k Bile a pak Express na akci do vesnice Pišel na Rozhodnou sílu. Wow. Vlastně, abych byl upřímný, tak vlastně RS 4 byla pro mě taková dost netradiční, neobvyklá záležitost. Já jsem totiž z takového menšího města a jsem zvyklý spíš na takový ty menší akcičky v okolních lesích nebo vůbec v okolí, kdy se sejde vždycky jak plus minus 20 lidí, zahraje se normálně na vystřílení a to je všechno. Ovšem, Rozhodná síla 4 to byla úplně jiná liga a musím uznat, že to bylo sakra, ale sakra úžasný. Když jsme dorazili, tak k mému překvapení, což jsem byl docela dost potěšený a vlastně dělám pouze Američany v Airsoftu, tak jsem měl to štěstí narazit na pár jedinců, kteří měli zrovna na sobě multicam nebo docela známý UCPčko, taky známý jako ACUčko. No, bohužel první problém se dostavil docela relativně rychle a to bylo to, že se mi pokašlala moje zbraň. Takže jsem nafasoval G36C a musím uznat, že tahle zbraň měla až nechutně velkou kadenci. Ale co, tak co se stalo, stalo se a dost kecání pro mě, užijte si. Jinak čím hlasitějíc si dáš jakoby tu vysílačku, tím hlasitějíc. Jo, slyším. Dobrý. Thank you.
strana vypadá v poho. Tady se krejí furt. Možná by nebylo na škodu to vzít tady bokem. Jo, modrá, dobrý. Tam jsou naši. Jo? Ne, dobrý, pohle, to pro mě, snad fajn. Ještě bylo pár našich tam za kopcem, cože? Já půjdu podél tady toho kopce.